Já. Jo. Hra. Jo, ano. Hra. No, ty. Zrovna právě nefoukal, ne? Jo! Jeden! Pojď ještě nebo. To bys mohla napít, to Ja. Tak to pak bylo hodně špatně. Pojď. Nic, prdele, sohý.
Pankáče. Ty máš ty. Pankáče, ručí. Co?
Děkuju, no. Já jsem chtěl, ale jsem si věděl, že to nedám. A již taky to... Ty vole, je to hajbo. Jak to nedoskočil? No chtěl jsem, ale víš co. Tam tak s bokem. Ale ty jsem tak jako pružil. No chtěl jsem, protože víš co, chtěl jsem, ale prostě... A věděl jsem, že bych to stejně nedal. Raz. Dobrý bude. Chtěl, chtěl. Gracias.
No, by to asi obejtal. Ale s tím ho tam stál, no. Nice. Nice. To dlouho neslyšel. A to nebylo moc proč. Hezky, Marta. Okay.